Andělů, jedna z nejlepších házenkářů vůbec a Keba jí zvedá. Vám přinášíme opravdu ty nejlepší, nejluxusnější značky, které vůbec jsou na světovém trhu a vy si je vlastně můžete oblézt a nemusíte si je kupovat, můžete si je u nás půjčit, ale pokud si je chcete koupit, tak si je můžete samozřejmě i koupit. Společenské modely předvedou jak házenkářky, tak Simonka Baumrtová, tak ty naše misky. A určitě se bude na co dívat, protože uvidíte modely nejenom na modelkách, ale i na bezvadných babách, který jsou prostě v jiných tvarech než 90, 60, 90. A uvidíte, že umí být krásný a že si to můžete určitě dovolit i vy. Dámy a pánové, svatební salon Delta Mosta Kongo. Thank you.
je mi trochu do brekou, protože Vysoké věci setkala osobně a děti, které by normálně neměly šanci žít úžasný život, jaký žijou v dětském domově, si to díky i tady těmhle akcím můžou užít a já jsem strašně ráda, protože tyhle děti za to stojí. Výsledek jejich práce je vidět tady. Verunka u nich vyrostla o 4 let. Dobrý večer, já bych chtěla všem moc poděkovat, že jste se zúčastnili takové krásné přehlídky. Chtěla bych poděkovat všem sponzorům, nepamatuju si všechny ty názvy, ale všem moc děkuju a děkuju Petře za to zorganizování a za to věnování a Veronice za to věnování pro náš dětský domov. Já si myslím, že děti si to užijí hlavně v zimě na všem výcviku, na který jezdí tady s tetou Hankou a který Veronika už několikrát absolvovala. Děkujeme.